Čau, já jsem Filip a momentálně studuju na Islandu. Mám tuhle ojedinělou možnost strávit tu několik měsíců a vidět to tu i z jiného pohledu než jen jako turista. Jelikož je Island dost žádaná turistická destinace, přišlo mi zajímavý ukázat náš běžný život studentů a natočit tu z toho nějaký video. Jak pravděpodobně tušíš, řeč je nejprve o cestě. Jediný, co jsem na začátku věděl, bylo, že 28. srpna už musím být na univerzitě v Akureyri. Skrze tamního koordinátora jsme získali nabídku o ubytování v jednom tamním guesthouse. Nejlevnější ubytování pro studenty bývají zpravidla studentský koleje. Za ty v Akureyri zaplatíte 55 000 islandských korun. Nicméně v té době nebyly dostupný, a tak jsem musel přistoupit na trochu dražší variantu a zařídit si bydlení právě ve změněném guesthouse. Zaplatit zálohu v podobě měsíčního nájmu předem je tady standard, a tak jsem musel poslat 500 euro na cizí účet týpkovi, který ani nereagoval na mé maily a měsíční předstihu. Nemusím zmiňovat, že v tomhle jsem byl docela skeptik. Na řadě bylo pořešit dopravu. Dostat se na Island už pro Čecha není žádný problém, je tu už nějaký pátek, co má ČSA i Wizz Air přímou linku z Prahy. Problém jsem spíš viděl v tom, jak se dostat z Reykjaviku do Akureyri, který je na druhé straně ostrova. V tomhle případě se vyskytlo 5 možností. První možnost je letět letadlem. V tu chvíli by to vyšlo na nějakých 16 000 islandských korun, odbavený zavazdlo mají ale vnitrostátní lety jen do 20 kg, takže rozhodně ne pro mě. Další možnost je domluvit si spolujízdu. Cesta autem trvá 4 hodiny a cena je 3000 islandských korun, což je v podstatě jenom slož na benzín. Domluvit si spolujízdu můžete v této skupině. Auto si samozřejmě můžete půjčit i vy sami. Rentály se nacházejí jak v Reykjaviku, tak přímo na letišti. Pokud ale auto chcete vrátit v Akureyri, počítejte s přerážkou přes 150 euro, což je standardní poplatek během turistické sezóny. Další častá možnost je vzít to busem. Ty sezóně jezdí dvakrát denně a cesta trvá asi 6 hodin. Cena je 9500 islandských korun za tiket plus 3500 za zavazadlo. Ale zatím jsem neslyšel, že by po někom tenhle ten poplatek za kufr chtěli. Poslední možnost a zároveň ta nejvíc zajímavá, hlavně během sezóny, je stopování. Já osobně jsem s tím zkušenosti nikdy předtím neměl, nicméně Terka, můj budoucí spolužák, koupila stejnou letenku do Reykjaviku a nakonec jim přemluvila i pro tuhle tu možnost. No a tak jsme letěli. 23. jsme vzali letadlo přímo do Keflavíku, počasí bylo super, dokonce i týpek z guesthouse mi konečně odpověděl, že všechno je v pohodě a že pokoje jsou pro nás připravený od 25. Do Keflavíku jsme dorazili dopoledne s menším zpožděním, protože jsme měli neplánovaný mezi přistání ve Stavangeru. Keflavík dřív bývala americká vojenská základna. V roce 2006 Amici odvrčeli zpátky domů a z Keflavíku se tak stalo mezinárodní letiště. Nicméně svůj izolační charakter to nestratilo a letiště je tak od Reykjaviku vzdálených asi 40 minut. Pro přesun do města je nejpraktičtější vzít si bus, který stojí zhruba 16 euro. Kvůli zmíněnému zpoždění jsme bus nestihli a museli jsme tak čekat na další asi 2 hodiny. Díky počasí to ale vůbec nevadilo a seznámili jsme se taky s další budoucí spolužačkou a její moravskou pálenkou. Po příjezdu do Reykjaviku jsme se s moravskou kamarádkou rozloučili a šli si najít startovní pozici pro stopování. Jízdenka v městském autobuse stojí necelých 400 islandských korun a je platná zhruba na hodinu. U řidiče se platí pouze v hotovosti, takže jsem musel snít prachy v tamní bance. A tím se dostávám k první radě. Mějte funkční platební kartu, ta se tu totiž používá víc než hotovost. Pokud chcete půjčovat auto, tak je potřeba kreditní embasovaná, protože některý půjčovny jiný neberou. V Česku zatím islandský koruny nekoupíte a na Islandu jsou všude za snínu poplatky, takže v tamní bance jsem ani zdaleka nedostal částku, kterou jsem si podle kurzu spočítal. No nicméně dostali jsme se na naší startovní pozici. To byl výjezd u Kruháče, takže tam auto jezdí relativně pomalu a většina lidí, co vezme tenhle výjezd, míří přímo na sever. Strhli jsme za sebe těžký krosny se vším ostatním a zvedli nadepsanou cedulu Akureyri. Neřekl jsem ani Švec a dvě hezký islandský blondsky v Oktavě nám zastavili, že jedou do Akranes a že nás můžou hodit aspoň skrz tunel. Já to zahrál jakože pohoda, klasika, díky. Ale samozřejmě jsem byl vyplesklý jak dítě, protože takový rychlý úspěch jsem si ani zdaleka nepředstavoval. No a holky nás hodili na takový odpočívadlo za odpočkou, takže opět super místo na stopování. Věci jsme hodili ke straně a začali hned stopovat. Tentokrát mi to ale už nešlo tak moc a stáli jsme tam zhruba 20 minut. Potom vzala ceduli do ruky Terka a věci vzali rychle spát. Děda to palil ve starém džípáku, no když uviděl Terku, tak hned usměl a zastavil.
Když následně uviděl mě se všema věcma, tak ten smích ale rychle přišel. Děda měl namířeno na farmu za Borganes, což nám vyhovovalo, protože odtamtud bychom při nejhorším mohli vzít bus. V autě měl tohle super společníka, nevím, co to je za plemeno, nicméně to byl nějaký ovčácký pes, takže super poslušný. Děda moc neuměl anglicky, což je na Islandu docela rarita, protože i děti na základní škole tu anglicky mluví dost plynule. Nicméně vyprávěl nám o jeho živobytí, jak tu jsou přemnožený ovce, o který není zájem, nebo o islandských koních, který jsou vyšlechtěný pro přísnější klimatické podmínky a tak jejich stavba těla je praktičtější, takže se v podstatě dožívají o něco díl. Děda nás nejdřív hodil ještě o trošku dál, jenže to bylo takový místo, kde to každý hulil a nikdo nás nezastavil. Naštěstí se ale za půl hodiny vracel stejnou cestou zpátky, takže sice už dost kyselej, ale stejně naštěstí nás hodil zpátky do Borganes. V tu dobu byly už 4 hodiny, což znamenalo, že máme ještě pár hodin světla před sebou a tak jsme to ještě zkoušeli. Tentokrát jsme v Borganes strávili asi hodinu stopováním a už jsme dost uvažovali nad tím, že tam rozděláme stan a přespíme. Naštěstí nám na poslední chvíli zastavil takový chlapík v obrovském SUVčku a že nás může hodit až na sever, což nám opět zvedlo náladu. Tohle byla rozhodně ta nejvíc zajímavá část cesty. Z chlapíka se vyklubalo, že je to starosta nějakého města v severním fjordu, což podpíral všim, co o Islandu věděl. Vyprávěl nám o politice, o historii, proč je Island tak drahý, nebo proč tu každý mluví anglicky. Vyprávěl nám legendy a ságy o každý hoře, kterou jsme minuli. To bylo zajímavý, ale zároveň první indicie toho, že v islandské historii se toho moc dramatického neudálo. Teď samozřejmě nepočítám přírodní katastrofy, protože na to jsou tu jiní experti. No a starosta nás hodil až do Blondos. Tam jsme stihli západ slunce a rozdělat stan místním kempu. Tyhle kempy najdete skoro u každého města na hlavní silnici. Poplatek je v řádech stovek islandských korun a samozřejmě můžete si rozdělat stan kdekoliv jinde, nicméně tady si můžete hodit sprchu, skočit na záchod, takže rozhodně investice stojí za to. Moje první noc na Islandu paradoxně nebyla moc pohodlná. Vysoká vlhkost duchu dělá svý a noc, kdy je ve stanu stejně světla jako přes den, tomu taky moc nepomáhá. Proč zrovna tahle noc byla tak světlá, nevím. Nicméně nejvíc denního světla je v červnu a v červenci, to v podstatě tmu nepoznáte. Dny se následně zkracují a nejhorší je to v prosinci, kdy se denní světlo zkrátí na necelých 5 hodin. Následující den jsme zbavili saky paky a šli zastupovat. Tenhle den už nebyl tak slunečný jako ten předtím, což evidentně mělo vliv i na náladu řidičů. Nikdo nám totiž nechtěl zastavit. Zhruba po půl hodině nám konečně zastavili 2 turisti. Kombík narvaný od volantu k vejfuku jim evidentně nedělal problém, takže jsme jen tak napasírovali věci i s náma dovnitř a mohli jsme vyrazit směr Akureyri. Týpci z Amsterdamu si dávali round trip, což je ta nejběžnější dovolená, jakou si tady můžete dát, abyste toho viděli co nejvíc. Zároveň jsme kecali o rozdílech v našich kulturách, což je vždycky to nejběžnější téma mezi cizincema. Tady vám dám jeden tip, když kecáte s lidma z Amsterdamu, neptejte se jich na trávu, protože je to ta nejvíc klišé věc, na kterou se jich ptá každej a rozhodně tím debatu nerozvášníte. Přece jenom si představte, že jste večer na party, postupně se bavíte s 5 lidma a každý z nich se vás zeptá na levný pivo a opilýho prezidenta. Taky si o tom jednou rádi pokecáte, ale opakovat to furt dokola je otravný. No a tak jsme se dostali až do Akureyri k našemu guesthouse, seznámili se s naším landlordem a teď už byl jenom jeden problém. Bylo 24. a ubytkovat jsme měli až od 25. Takže šup rozdělat stany na zahradu. Večer jsme se seznámili s našima polskýma spolubydlícíma. Popili jsme, pojedli jsme a nakonec si pod střechou jsme mohli spát. Nicméně pokoj byl oficiálně stále v nabídce pro turisty. Takže šup na zem.